Zdravíčko a vítejte zpátky u českého Let's Play na hru Portal 2. Takže v minulém díle jsme se dozvěděli, že jsme prakticky polomrtví, protože tady v tom podzemním komplexu, tady v té starší části toho aparatu je prakticky na každém kroku nějaká smrtící látka. Takže zdá se, že mám prakticky všude tumory a právě, že se mi brzo rozpadne kostra nebo co. Že teda chudák čel teda asi. Jo, takže tady mám pocit, že je ten jeden z těch achievementů. Já potřebuji tady tuhle kostku chytnout dřív, než se dotkne země. No tak to bude zajímavý teda. Jsem s tím. Jo, potřebuji obalit modrou, tím modrým gelem. Tady vlastně už to jsme se s tím se vlastně seznámili v minulém díle. To je ten gel. Co to jakoby... Oh. No. Díky kterému to jako skáče všude. Pocet. Sakra. Tak to se mi nepovedlo. To možná budu muset zkusit znovu teda. Oh. No to je prakticky nemožný, ale... Dobře, já to zkusím nahrát teda. Víte co, to zkusím znova, jestli se mi to nepovede. Já na to štvu, protože to není až tak důležitý pro mě. Wow. Tyjo. Tak to se mi teda nečekal, že to by to opravdu povede. Na druhý pokus. A přitom jsem to chtěl prakticky zdát. Jo, takže... Modrá kostka tím pádem... se nedá položit ani, vlastně. Stačí přiložit k zemi, pustit ju a začne skákat. Takže stačí ho tady umít a je to. Nějak tady tlačítko. Samozřejmě co jinýho, že jo? Spustil nějaký výtah. Už to chápu. Já se potřebuji dostat sem. Vypadá vyskočit sem. Co se sakra tady děje? Jo, potřebuji vyzkoušet ten výtah, sakra děje se tím pohaje. Tak. A teď... Dostat tu kostku zpátky... Nebo, dostat tu kostku někam mimo. Jo. No, takže potřebuji na ní hodit ten gel modrý, ať to... Tím pádem skáčem. No. Tak Cave Johnson asi lehce nervní. No saky. Co by se štval s těma svýma zeměstnancima, že jo? On platí jen, ne on jeho. Congratulations! The simple fact that you're standing here listening to me means you've made a glorious contribution to science. As founder and CEO of Aperture Science, I thank you for your participation and hope we can count on you for another round of tests. We're not going to release this stuff into the wild until it's good and damn ready, so as long as you keep yourself in top physical form, there'll always be a limo waiting for you. Say goodbye, Carolyn. Goodbye, Carolyn. She is a gem. Jak jste si mohli tam na začátku všimnout, tak jsme se dostali trošku do budoucnosti. Z toho roku 46 jsme se dostali do roku 71. Takže se zdá, že opravdu pokračujeme tím, jakoby tu naší výpravou minulostí, nebo co. Cave Johnson. No, vypadá, že to je teda na novější část. Vždycky asi po určité době jakoby se zbavili té starší. Počkat, to se nedá dostat nikam. Takhle. No ne. Vypadá to, že ne. Je uzavřený. No takže potřebuji najít nějaké místo, kam se dostat. No tady je bílá stěna. Můžu ho k tomu automaticky použít. Určitě budu potřebovat. No tak. To mě mohlo napadnout, že tam budu potřebovat jít. No teda. Takže... Jsme se dostali do části beta. Jaké bílé stěny, ne?
část beta, no? Takže vypadá to, že možná budeme se dostaneme k tomu bílému gelu teď. No dokonce, sakra, to je červený aj. Hm? Tak to si máme na co těšit teda. Bílej, červený a modrej. Hm, sakra. To je bílá stěna samozřejmě, tam je další bílá stěna. No, se asi potřebuji dostat tam, že tam je nějaká platforma. Hop. Asi tam je, možná jí se potřeba dostat, ale... Že to je možné. Hm. Jo, vypadá, že tam stejně budu muset jít. Že tady to nikam nevede. Protože, sakra. Samozřejmě, že tam není vidět přes to. Sakra, jaký má smysl být tady tím pádem? Jsi žádný. Krom toho, že jako můžu skočit tam, ale... A mám pocit, že... Tohle mám udělat asi, jakože... Jo, no. A já musím jakoby vytvořit tu... oranžový portál... tam. Musím být dostatečně rychlej. Se zorientovat, hop. A je to. Jo, to mělo stát, to jo, to je dobrý. Už začínám si trochu chápat tady to fungování toho. Ty už začínají používat, dokonce i používají počítače. Hm? No vypadá to, že to je jako by docela všechno zachovali. Takže trčel asi opravdu nebyla moc. No, tady se spouští nějaké gely. No, modrý, aktivovaný a oranžový taky. No, takže ta gel, takže trčel asi jakoby nespala třeba tisíc let nebo něco, protože to by bylo jasný, že by se tady rozpadlo mezi tím. Asi. Přepokládám teda. Jestli tady nemají nějak jako speciálně vymyšlený, aby to jako nestárlo. Tady pokrytý asbestem všechno třeba. Kontrolní místnost. Hm. Otázka, co tam je teda. Co to kontroluje? Že by možná nějaké dveře na povrch nebo něco. Právě, že mají nový design toho loga. Greetings, friend. I'm Cave Johnson, CEO of Aperture Science. You might know us as a vital participant in the 1968 Senate hearings on missing astronauts. And you most likely used one of the many products we invented, but that other people have somehow managed to steal from us. Black Mesa can eat my bankrupt... Sir, testing. Right. Now you might be asking yourself, Cave, just how difficult are these tests? What was in that phone book of a contract I signed? Am I in danger? Let me answer those questions with a question. Who wants to make $60? Cash. You can also feel free to relax for up to 20 minutes in the waiting room, which is a damn sight more comfortable than the park benches most of you were sleeping on when we found you. So, welcome to Aperture. You're here because we want the best, and you're it. Nope. Couldn't keep a straight face. Anyway, don't smudge up the glass down there. In fact, why don't you just go ahead and not touch anything unless it's test related. No, tak to vypadá to, že Aperture musel trošku snížit standardy a místo astronautů používá nějaké bezdomovce asi. Chudáci. No samozřejmě za $60 si koupí jachtu. 23. Jsou na místě na řadě? No, asi ne. 426. Další aktualizovaná fotka, nebo obraz Cave'a Johnsona. Už není tak jakoby vysmátý jako předtím. Protože začíná mít finanční problémy. No, bylo docela zajímavý, jak tam zmínil tu Black Mesa. To je vlastně jejich jakoby konkurence. No, dobře, co to je. No, vypadá to, že asi se snaží vyhnout kontrolám všelijakým, protože to asi nebude úplně legální tady. Že tady nic není. Potřebuji se dostat nahoru, takže... Tohle vypadá jako... dostatečně šikmá stěna. A to mě tam vystřelila. Tohle je asi výtah, ale ten nefunguje. To asi budu muset zprovoznit tady v té místnosti.
Může zase. Klasicky se potřebuji dostat nahoru někam. Potom někam skočit. To by se mělo fungovat. Pre? Jste takový jakoby... Na to, že jsou jako v bankrotu skoro. Teda divím, že nepoužívají ty svoje starší... Jako to starší vybavení. No. Tak to je nějaká tajná část. If you're allergic to peanuts, you might want to tell somebody now, because this next test may turn your blood into peanut water for a few minutes. On the bright side, if we can make this happen, they're going to have to invent a new type of Nobel Prize to give us, so hang in there. Oříškovou vodu? Pokud možno, tak toho bych se raději neúčastnil. The average human male is about 60% water. As far as we're concerned, that's a little extravagant. So if you feel a bit dehydrated in this next test, that's normal. We're gonna hit you with some jet engines and see if we can't get you down to 20 or 30%. díky. Možná asi... Alright, we're working on a little teleportation experiment. Now, this doesn't work with all skin types, so try to remember which skin is yours, and if it doesn't teleport along with you, we'll do what we can to sew you right back into it. Jo, chudáci bezdomovci. No, takže tohle je jakoby ta tajná část. To je jakoby ten skrytá část s dalšími, jako s dalšíma experimentama. Tudí tady fakt experimentuju s každou blbostí. Teleportace. No, i když teda... Tady celý portál je založený na teleportaci, takže se asi nemám čeho divit. Borealis. No tak to je jakoby odkaz pro fanoušky Half-Lifeu, kteří pořád jako nic netrpělivě čekají na další díl Half-Lifeu a tohle je vlastně... Jak jste si mohli všimnout, tak tam je jakoby... Můžu ještě podívat znova. Jakoby dok, kde jako byla nejspíš uložená nějaká loď. A pokud jste hráli Half-Life, nebo znáte Half-Life, tak druhou epizodu druhého Half-Lifeu a tak, tak o tom tam vlastně mluvili, to je nějaká... nějaká ta loď, která zmizela. Při nějakém experimentu s teleportem, s portály, nebo co. A to vlastně jako je součást Half-Life, oni to, no, to asi nemá smysl o tom mluvit teď. No, takže to je jako hezky jako propojený, tady ty dvě hry. A jo, spotřebuji dostat tam. To je vlastně Valve vytvořil portál a i Massacre. A i ten Half-Life, což asi víte. Že prostě chtěli jakoby pro ty fanoušky Half-Lifeu udělat nějakou co to je? Jak se dostal tam? Nějaký odkaz, no. A stejně už je. Tady Portal 2 vyšel, kdo ví, kdy se hra před 4 lety možná? 3 lety? A pořád nic. O Half-Lifeu žádná zmínka. O dalším dílu Half-Lifeu. Což, a i mě to štve, protože... Half-Life jako je jedna z mých oblíbených sérií. No, jestli se dostal sem. A kdo pak to tam je? GLaDOS? Už tam jdu, neboj. Jen si užij. Aspoň víš, jaký to je. Proč bych ho vlastně zachraňovat? Proč bych ho vlastně zachraňoval, že jo? Saga. I can't move, and in
unless you're planning to saw your own head off and wedge it into my old body, you're going to need me to replace him. We're at an impasse. So what do you say? You carry me up to him and put me back into my body, and I stop us from blowing up and let you go. No tricks. This potato only generates 1.1 volts of electricity. I literally do not have the energy to lie to you. Even if I am lying, what do you have to lose? You're going to dobře, GLaDOS. Tak jako by čekám, až přestane kecet, což asi nestane. No nic, takže tady nic zajímavého už není. Dobře, GLaDOS, klid, já tě zachráním. Já stejně nemám jakoby možnost jinou. Že tady ta, ale kontrolní panel byl ten výtah. Dobře, byl stejně pod ní, takže. No, takže GLaDOS je teď asi připojená k nám. Klid, GLaDOS, bude dobrý. No, takže výtah je funkční a teď se na něj potřebuje jenom dostat, což teda asi nebude jenom tak. Nebo bude, no, možná i nebude takový problém, jak si myslím. Klas, wow, no, tak, sakra, musím dávat trochu pozor. Tam jsem byl, že jo? Asi jo. Takže skočit tam, já nevím, jestli tam to třeba dá dostatečně daleko doskočit. Nedá, sakra, že stačí sem snad asi. Sakra. Jo, to mělo stačit. Whee! Wow, au. Takhle. Jsem nedomyslel. Jinak, nějak mám teď nový počítač. Tohle je první let's play na portál, který jakoby jedu na tom novém počítači, takže jsem teda dal všechno nastavení na maximum. Nevím, jestli je to poznat. Mám pocit, že to možná bylo na maximum i předtím. Nic. The testing area is just up ahead. The quicker you get through, the quicker you'll get your 60 bucks. Carolyn, are the compensation vouchers ready? Yes, sir, Mr. Johnson. On tak možná už začínáte mít určitou představu o tom, kdo je GLaDOS. Myslím, že to jakoby udělali docela jakoby zřejmé. No, i když teda uvidíme, že jo. No, takže uvidíme teda. Takže teda se pokusím vytvořit a vyřešit další test. Dobře. Pokusím se tady udržet čisté. Takže tlačítko, se podívám, co takhle. Hop. No. Nadzvene tohle. Takže já si potřebuji nějaký tlačítko. Nějakou kostku. Tím nic nefunguje. Nový gel. Raději bych se pokud možno tím nenechal osprchovat, protože to bude zase nějaká šílenost. Zdraví škodlivá. No tak tohle je gel, který mě zrychlí, jak vidím. Takže asi budu muset přeskočit takhle, jo. Právě to je dostatečně jednoduchý, jak se zdá. Asi budu potřebovat znovu ten gel, jo. Takže ho potřebuji dostat sem. Znovu tady to tlačítko. Sakra. Počkej, musím přemýšlet. Potřebuji tamto tlačítko, ale... Dobře, zkusím tam skočit zatím. Já potřebuji dostat tam ten portál, tam... Dostat tady ten kill... Tam. Jestli chápete, o čem mluvím, asi ne. To sám nechápu. Dobře.
Takže znova, protože potřebuji tam znovu dát ten portál a zkusím se nad tím zamyslet. Modrej jsem, dejme tomu. A tím pádem... Že by stačilo to? To nebude stačit. Tohle je funkční. Jo, to je taky modrá stěna. Teda, bílá stěna. No, vlastně můžu hodit modrý sem a... A jasně. Nemohu napadnout hned. Teď stačí zmáčknout tlačítko a... Je tu oranžový sem. A tam se to pokryje tím kelem. Že jo. Ne. Sakra. Jsem přemýšlel nad tím trochu víc. Teď. Dobře. Dobře. Ložím pro jistotu. A teď už bych... Teď mám teda pokryté obě ty cesty. Takže se dokážu dostat i tam. Nevím přesně, co tam je zatím. Uvidíme. No, jasně. Kostka. Potřebuji použít oba portály, že jinak bych se tam nedostal. A teď zpátky. Trošku zkomplikovaný, ale nic až tak náročného. Teď mám vlastně všechno jakoby vyřešený. Takže modrý sam, joy sem. Potřebuji jenom akorát zvednout tady tu platformu, abych vyskočil výš. Tak. No, tam se říct, že test je vyřešen. Vidíme, jestli to bude stačit. Mělo by snad. To ví. Paráda. To vlastně, ještě není hotový test, ale... Co všechno nemůžu dělat? Co všechno můžu dělat? Nezapomeňte na to, že nemáte... Zahad na sklo, tady žádný sklo nevidím. Počkat. Dá se dostat sem? Možná potom. Vidíme. Takže zatím se potřebuji dostat sem nějak. Tady mám tlačítko. Jo, to budu muset takovou ukončit. Jo. No a tak na to budu potřebovat taky. Ten gel oranžový. Vlastně stačí asi... Já možná i můžu vzít to? Tu kostku sebou, i když... Asi zbytečný. Je to... Vypadá to, že to je hotový. Mě zajímalo, tady je... Já jsem prostě... Asi ne zatím. Uvidíme. Uvidíme, co tady je. Co čeká tady. Jo, to je ono. To je ta místnost. No tak, tady máme další achievement a tohle je jakoby tajná místnost. A tady můžeme vidět zase Cavea Johnsona a tu jeho asistentku Carolyn. Což už máte možná i představu o tom, kdo to vlastně je. Naše jakoby stará známá. Nebudu vám to prozrazovat, myslím, že máte dostatek rozumu na to, abyste to pochopili sami. A myslím, že bych to mohl ukončit pomalu, protože už tak přetahuju čas. Takže vypadá to, že v příštím díle budeme pokračovat v testování. Snad se nám podaří zase trošku pokročit tady v tom komplexu. Dostaneme se snad do novější části. Uvidíme, co dělá ten bílý gel, takže se máte zatím na co těšit. A
Takže díky za sledování a doufám, že se uvidíme v příštím díle. Takže zatím čau.